Řekněte mi, kdybyste měl zhodnotit tenhle sněm, jaký je? Tak mně se hlavně strašně líbil projev Karla Schwarzenberga, protože to myslím, že je po dlouhé době projev, který by se měl tisknout v novinách. A že to jsou ta slova, která mají padnout, aby ta strana měla nějaké emoční zázemí. Takže to je pro mě vrchol tohle sjezdu zatím. A to je přesně ta věc, za kterou stojí bojovat. Jaký je pan předseda jako člověk? Co byste na něm ocenil? Jaké vlastnosti byste na něm vypíchl? Vědou Karla Schwarzenberga je ohromná zkušenost a vzdělanost. A ten člověk prošel svět, ten člověk, popravdě řečeno, a to není úplně také špatné, byl vychován k určité vlastně moci, byl vychován k tomu, že se musí starat o velké množství lidí, kteří pro něj pracují, a pochopil, že to je závazek. Tím se liší od třeba spousty podnikatelů, kteří si myslí, že peníze ve firmě jsou jejich, nechápou, že jsou to peníze té firmy. Čili Karel Schwarzenberg, teď jde o to pro TOP 09, že bychom ho potřebovali naklonovat. Že my teď potřebujeme, aby jsme měli v TOP 09 co nejvíc Karlu Schwarzenbergu, aby to vyrostlo. Takže i více šlechticů v politice třeba? Já myslím, že ne šlechticů, já myslím šlechticů ducha. Tam já myslím, že správně Karel Schwarzenberg řekl jednu větu, kterou bych úplně nejvíc potrhl. Že český národ, jeho znovu vznik a jeho velké bohatství na konci Rakouska-Uherska stálo a padlo s učiteli. Jo. Čili určité šlechtictví ducha a emocí. A to je třeba jedna z nejdůležitějších věcí, které tam zazněly. Já nevím, jak s tou morálkou, to uvidí strana TOP 9, za 10 let si může říct, jestli byla morálnější než ty ostatní, já doufám, že ano. Ale už teď se mi líbí, že mluví o tom, že buď tenhle národ bude vychovávat chytré a schopné lidi, anebo se ztratí. Řekněte mi, co znamená TOP 09 ve vašem životě? Ve mně to znamená velikou životní komplikaci. Veliký průšvih, protože to jsou jenom samé problémy. A tak to má být. Tak to má být a proto jsem do toho šel. Vědomě jsem šel do obvodu, kde všichni říkali, že nemám šanci být zvolen. Teď to vypadá, že snad i ano, protože jsem tím chtěl dát najevo, že člověk má dělat něco pro politiku, aniž z toho cokoliv může mít, jenom prostě problém. Když mě zvolí, tak z toho budu mít další problém, protože kdo mě zná, tak ví, že toho dělám hodně a zatím si to není úplně jednoduchá představa, že budu 5 dní v týdnu sedět v poslaneckých lavicích, ale než by to s tou republikou dopadlo špatně, tak budu muset.